Všechno není vždy takové, jaké se zdá. Něco je k neuvěření. K neuvěření. Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Tomáš Husák. Dobrý den. Dnes se opět budeme zabývat naší minisérií o severské mytologii. Přesně bohyní Hel. A na to jsem si dnes pozval naše specializované historiky. Jak už bylo zmíněno, tenhle díl je o Hel, vládkyně Helheimu, což je místo těch, kteří zemřeli přirozenou smrtí, anebo nezahynuli hrdinsky v boji. Hel byla jedním ze tří dětí Lokiho a její dva sourozenci byli Vorfenrir a Hathir Mangat. Oba stejně strašní a obávaní. Společně ale nevyrůstali, protože jejich síla by ohrozila svět. Hel byla poslána do nejhlubších hlubin světa, kde jí bylo určeno vládnout po světě, místu známému jako Helheim. Nyní se zde nacházíme se skupinou historiků a já bych se vás rád zeptal, jaký máte názor na Hel a její vládu. Víme, že Hel je bohyně napůl živá a krásná a napůl hnící mrtvola. Z toho vyplývá, že není její osobnost naprosto jasná. Já si myslím, že to je teda úplně jasné. Hel vládla v Helheimu, což bylo temné místo, a zde vládla velice krutě. Podle mě je spíše nepochopená, přece jenom ta vládla spravedlivě. Co to zase mele, vždyť to jsme v tom scénáři vůbec neměli. Nehádejte se zase tak, včera v té hospodě. Už to se vytahuješ. A proč by to nevytahoval, když jsme to stejně nedořešili? A vždyť je to furt dokola. Všichni víme, že tvůj manžel je úplný blbec. To říkáš ty, jo? Vypněte to, nenatáčejte to.